Až takhle moc jsme nahoře. A strašně se moc bojíme, vidíte holky. Jo. A hodně. My se můžeme normálně posrat. Mám tady krásné Děláme lízo. tady bubáky na lidi, kámo. My Děláme- tady děláme bubáky. Bubáky zdarma. Dáme... Sledujte nás dál, dejte like a odběr a fanděte nám, aby jsme to přežili. A zvoneček. A hlavně Odběr a zvoneček, protože přece nejste žádný blbeček. a koment. A komentáře. He, hasiči. A komentáře, prosím vás, a komentáře. Hasiči. Hodně. A ať se vám to líbí. Party, let's go. Hele, jdeme asi dolů, holky, ne? Jo, jdem dolů. Já se tady posedu spíš strachy. Tak já rozsvítím baterku. Hele,